Cesta severoafrickou pouští od hranic Tunisu až do Egypta nám přinesla ještě jiný nesmazatelný dojem. Po dlouhé týdny nás téměř na každém kilometru obklopovaly stopy nesmyslného ničení a pouštních bojů z dob minulé války. Naše Tatra, totiž jen její levá zadní pneumatika, se dodatečně stala obětí válečných akcí. Střepina granátu jí prorazila plášť. Až sem na hranici 8. země jsme dojeli jen na pražském vzduchu, bez jediného dohuštění pneumatik. Posádku starého italského kamionu trochu vyvedl z konceptu automobil, který si místo motoru vozí pod přední kapotou rezervní pneumatiky. Ale nám tohle nepříjemné zdržení alespoň na chvíli zpestřili živí lidé. Vždyť v poušti, a právě v této poušti, to byl vzácný okamžik.